Čau, já jsem Maty a vítejte u nového videa. Tohle bude video z Brawl Stars, takže se určitě dokoukejte až do konce a rovnou tady budeme mít možná opening, možná ne. Máme tady Legendary Star Drop, tak to jdeme otevřít a snad něco dobrého. Mi padne něco dobrého. Už to tady máme. 3, 2, 1. Klikám. Kulak. Nový brawler. Otis. No tak to je neskutečné. Rovnou si dáme za něj první hru. A koukneme se, co je za mapu. Tak jsem hodně rád, že mi padl nový brawler. Rovnou se vylepším aspoň na 3. A dáme si pár her. Vyklikáme tady tohle, dáme solíčka. A tohle mapa. Tak jdeme do první hry. Už nám začala první hra. Vůbec nevím, co ten Otis dělá. Vůbec za něj nebudu umět hrát asi. Ale nezničím kurz na 3 rány. To je dobrý. Dám srdíčko pro ně. Ten je asi mrtvý. Dám za něj, zkusíme ho dát na 10. rank 100 pohárků. Co by mi mohlo být jednoduchý. Jednoduše. A mám pocit, že tenhle brawler dává dokonce i to zkusím. Ano, dává, ale možná umřu. Neumřu, let's go, broský. Rychle chceme vyhrát, takže... A teď dáme pro ně srdíčko. Ano, je tam první výhra. Hned na něj máme 10 pohárků, takhle kdyby to šlo celou dobu, tak by to bylo dobrý, ale chápete, zatím tam máme za samý jakoby počítače, takže moc nepůjde pro ně. Začínám hra a jdeme na to. Ujej. Tato hra se když tak nestane, jo? To se nestalo. To jste neviděli. Mám tady rovnou Rare Star Drop. Bohužel nic. A já si dám... Já zkouším pushovat Spike na 25. rank. Zatím se mi to moc daří, ale třeba jednou, jo. Tohle video nebude moc dlouhé, bude třeba 5 minut, 6 minut. Uvidíme, jak chybí aspoň 2 hry za Spikea. Ale pokud ne, tak hnedka jdu na tohle čestku, si ji vezmu. A zkusíme vzít střed. Hnedka tam Colt dostává, má 1 skoro. No já mám taky. Dohealuju se. Mrtvý, let's go. Pošlem tam pár střel, ale teď zkusím ho radši. Třeba bych se dostal z téhle situace. Se jedině, že zdrhnu. Teď se budu soustředit hodně. Dávám sem nějakou dramatickou písničku. Tady někde je ten Colt, no. To je dobrý. Vidíte, že na tomhle ranku už ta hra trvá celkem dlouho. Nechtějí tady umírat. To asi nikdo. Ale on by už mohl zemřít, už mi pěkně štve. Mám nabitou hypercharge, ale nevím, jestli není náhodou jako
Ach jo, tyjo. Já tohle video asi ukončím, protože je to moje první video a vůbec se mi nedaří. Ale padl nám nový brawler, což si myslím, že je pozitivní. A kdybych chtěl... se mnou napojíte, nevadí. Může si tohle obsat a dát mi invite. Pokud mi ho dáte, já vám to budu si snažit přijmout, pokud já možná mám hodně právě friendů, takže rozhodně nabíhejte na můj kanál, dávejte odběr, like a čau.